Chtěl bych pozdravit všechny u televizních obrazovek. A rodičům bych doporučoval poslat děti spát. Takže pro slabší nátury doporučuji, také doporučení, aby opustili tenhle sál, protože tady bude fakt drsné. Takže, asi se ptáte, proč tady mám masku, že? Já ji nikdy nesundávám, fakt nikdy. Já jsem českého stresu. Chtěl bych vám předvést jedno kouzlo. Fakt drsné kouzlo. Dělal jsem ho několikrát, vždycky se mi povedlo a dneska to nebude jinak. Takže nějaká dobrovolníka. Dobrovolníci. Nestýďte se, ručky nahoru. Nemůže se vám nic stát, naprosto nic stát. Tam se hlásí. Ještě někdo se hlásí. Tak, pojď, klapečku, pojď. Vůbec se neznáme, že? Nikdy se vás neviděl. Takže je měl rozmyslet tam s rodičema. Maminko a tatínka, protože bez nich bych to určitě nebyl. A ještě babičko a dědečka a druhé babičko a druhého dědečka, protože bez nich bych to asi taky nebyl. Totiž asi určitě. Děkujeme, děkujeme. Takže, bez čeho nejde správné kouzlo a pořádný kouzelník se neobejde, to jsou slyšné a krásné ženy. Představuji vám první. Mariánka. Pěkná, že? Ty nás budou doprovázet a budou mi pomáhat tady tomhle těžkém kouzlu. No takže, o co půjde, jo? Tady máme krabici, kde tady chudák Jeňa bude si muset vlézt a my ho rozřežeme na půl. Nebojte se, je to naprosto bezpečné kouzlo, jo? Když to možná bude stát, no. Radši si to tričko dej dolů, protože jestli ho nechci rozřežit, já tady. Nemáš vám za nikomu, dobré. Ne. Daj to dole. Je to naprosto bezpečné, jo, nemusíte si ničeho bát. Hodně lidí mi říká, že on tam opravdu neleží, že leží mimo. Jo. Nevěřte tomu. Tady se můžeme podívat? Je tam? Je tam. Tak, a teď přijde na scénu to kouzlo. Počkej, nevolá. Pardon. Ne. Počkej, já teď vystupuji, já teď nevím. Ne, S, ne, co to má? Error, ne, S capery, S capery. Už jsem mi tady to ze zasuvky, já jsem to podíval, že přijdu. Já? Čau, takže pokračujeme dál. Já bych poprosil o nějakou vážnější hudbu trochu. Děkuji. Děkujeme, děkujeme. Tak. Já se nebojím moderní magie. Staří kouzelníci to řešou pilkou, že jo, manuálně, ale my ne, o to se. Dobrá, to zrovna nejde. Takže, stará dobrá škola. Marino. Marino. Tak se nebojte rodičům.
Děkujeme! Děkujeme! Děkujeme!